Jsou to Vánoce. Jako vždy trochu uspěchané. Jako vždycky máme ještě mnoho práce s úklidem a s cukrovým, posíláním přání kamarádům a také příbuzným, no prostě Vánoce. Děti se těší na dárky už měsíce předem, protože koledy se hrají v obchodních centrech už od září. A přesto, i když nepadá sníh a v polovině domácností je u štědrovečerní večeře místo kapra řízek, jsou to stále ty staré dobré Vánoce. Během adventních dní se u nás peče cukroví, jako ostatně ve většině rodin v našich zemích. Vzadu v kredenci je takový malý zápisníček a v něm ještě plno dalších listů psaných rukou. Jsou to recepty na vánoční cukroví. Některé staré ještě od mojí mámy, jiné od našich kamarádek a od sousedky. A jeden je dokonce od jakési tety, napsaný na pytlíku od strouhanky. Takový receptář je, myslím, v každé domácnosti a všichni víme, jak vypadá. Rohy má vždycky trochu od kaká. Stromeček, koledy a recepty jsou prostě naše vánoční poklady. Naše národní hodnoty, jak to říkáme my realisté. Nakonec odpusťte mi to, přijde jeden apel. Jedna prosba za nás, za všechny, co máme rádi Vánoce. Vzpomeňme na ty, kteří již ve svých městech nemohou mít vánoční stromky, i když je tam mít chtějí. Zamysleme se nad tím, co uděláme, aby nás to také nepotkalo. Přeji všem lidem opravdu dobré vůle, hezké svátky.